Jmenato star von Batom Illuminato. Oh snakes, zdravím vás lidi, já jsem Los Carlos a tohle je další tutoriál na triky s motýlkama. V dnešním díle vás budu učit trik, který se jmenuje Backhand Screwdriver a jdeme na to. V každém videu to bude probíhat tak, že bude vždycky trik, následný slow motion a potom vysvětlení vlastně toho triku v krocích. Takže teď jste viděli trik a tady slow motion. Dobré, a teďka vlastně vysvětlení v krocích. Takže máme nožičku, na které není pojistka a držíme motýlek teda za ní. Pouštíme, otáčíme motýlek o 180 stupňů a švíháme rukou, aby se nám dostala ta druhá nožička do ruky. Takže takhle, hop. A tady to už je teda polovina triku za náma a můžeme přejít té druhé polovině, což je teda zavření a to je tak, že pustíte, otočíte a zavřete. Takže ještě jednou a trošičku rychleji. Pustíte, otočíte, švihnete a následně pouštíte, otáčíte a švihnete, abyste dosáhli finálního výsledku, který vypadá takhle, že otáčíte, švihnete, pustíte. Doufám, že se vám video líbilo, že jste se něco nového naučili, protože to je to, o co mi tady vlastně jde. Pokud ano, tak dejte like nebo odběr, nebo napište pozitivní komentář. Jestli ne, napište, co bylo blbě a dejte dislike. Tak jo, já jsem Los Carlos, tohle byl tutoriál na motýlka s trikem backhand screwdriver a uvidíme se u dalšího tutoriálu. Bang!